Co je? No vy tam nemáte žádnou službu? No dobře, tak já jdu. Na jaře roku 2002 začala v ateliérech České televize vyrůstat nemocnice. Lůžkové pokoje, pokoje lékařů a také stará známá nemocniční chodba. 3. dubna zde padla první klapka na sále. Akce. Hlavní sestra ví, že ortopedie potřebuje ty nejlepší z nejlepších, tak mi dala vybrat a já si vyberu, na to se spolehněte. Ani potom to ale nebudete mít snadné, protože vám poběží nástupní praxe a stačí jedna chyba a budu si vybírat znovu. A pamatujeme si, že kdybychom něco spletli, tak by bylo zlé. Moc zlé. Teď jsem zase byla pomalá. Myslím si, že by mělo být dovoleno, že ten první den by se měl vzít a vyhodit a natočit znovu. Vždycky ten první den, protože první den je pro všechny strašně náročný v tom, že když po 3/4 roce nebo po roce znova člověk přijde na plác a má říct to kamera, prostě dát ten povel, ten pokyn k tomu, aby se začalo, tak vám řeknu, že to ze sebe dostat je to hrozný teda. Celý znova. Ano, a tam na tom místě... Nikdy ji nedostanete. Nikdy. Stop. No, ještě. Zajdu tam sám. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den, pane primáři. Dobrý den. To jsou ty dvě nové... Hned to bude. Co je Žolini? Já jsem za tebou musela utíkat, protože mám pro tebe novinu. Máš večer čas? To ne. Budeš jmenován primářem. Cože? Kultovní seriál scenáristy Jaroslava Dietla a režiséra Jaroslava Dudka Nemocnice na kraji města přitahuje s každou reprízou diváky k televizorům i po letech. Není jako většina novějších seriálů z prostředí nemocnice založena na pouhé akci, ale na silných lidských charakterech. Stejnou cestou se vydala i nová autorská dvojice. Scenárista Petr Zikmund a režisér Hynek Bočan, kteří natočili pokračování Nemocnice na kraji města po 20 letech. Já jsem stejný problém jako všichni přede mnou a všichni se mnou, že jsem věděl, že to má navázat na něco, že to je skoro vyloučený, jestli je to možný, nebo jestli je možný se postavit vedle toho aspoň, že jo, aby člověk si neudělal ostudu. Jenomže ty scénáře prostě byly výborný, no. Oni teda jsou výborní. V té době bylo napsáno, myslím, prvních 6 nebo 7 dílů, no tak ty jsem si přečet a na základě toho jsem teda řekl, že jo. Od premiéry seriálu Nemocnice na kraji města se v české společnosti mnoho změnilo a tvůrci nového pokračování stáli před obtížným úkolem. Zasadit staré známé hrdiny do současného prostředí. Pan primář a maminka mají vždycky pravdu. Dělá moc. Není na blízký, jo. Takže se tady já si natočím potom. Dobře. Já bych do předkonce. Akce. Co si to dovolujete? V okamžiku, kdy se vyměnili ty dva hlavní realizátoři, to znamená scenarista a režisér, tak bylo jasný, že se to nedá udělat jako, že to je opis nebo že to je kopie toho příběhu. Tak jediná možnost je udělat to úplně jinak v rámci možností. Že to nebude takový ten perlivý příběh dietlovský, ale že to bude vlastně psychologický román ze života nebo ze současnosti. Ale pamatujte si,
Když se za váma všichni otáčejí, tak to není proto, že by vás milovali. Něco od vás čekají. A to vždycky končí průšvihem. Věřte zkušeným. Nechte to jsou řeči. Ono to trošku to téma jakoby zvážnilo. Myslím si, že ten hlavní rozdíl je v tom, že je to víc o vztazích, o psychologii, je to dramatičtější daleko. Byli jsme zvědaví, jak ty příběhy, kterým směrem kdo povede a kam to povede, v jakým stylu a v jakým duchu, jestli se nám to bude všem zúčastněným zdát zajímavě příjemný, protože my jsme vlastně na základě našeho souhlasu, který byl bianco, my jsme nevěděli, jak to bude napsaný, že? Tak tam bylo veliké riziko, že to mohlo být napsané špatně a že už to nebude moct z toho vlastně couvnout, protože právě na základě našeho souhlasu se to dělalo. Takže tam bylo velmi netypická situace, která běžně není. Tak to bylo takový ode všech napínavý, kam ty postavy se posunou a na jaký úrovni. My pokračujeme se stejnýma figurama, který jsou o 20 let starší, který mají teda vlastně stejný charaktery, protože charakter lidí se nemění. Ale mění se nějakým způsobem jejich postoj k životu, nebo se mění to, že oni jaksi musí zúčtovat. Oni musí platit za to, co provedli nebo neprovedli. A to je na tom strašně zajímavý a zábavný. Přes 20 let jsem ráno odcházela a v noci se vracela. Měla jsem nejvíc služeb ze všech a napsala jsem 7 publikací, přednášela na kongresech. A teď najednou sedím v pokoji a poslouchám, co se děje za zdí. Protože u mě se neděje nic. U mě je ticho. Všichni, co žijeme, se tam objevíme nějak v různém rozsahu. Všechny ty postavy mají jaksi ty dějiny a že ta návaznost má logiku určitou. Třeba v případě toho Blažeje to je velice bohatý, protože on má vlastně 3 děti, 2 z prvního manželství a pak kluka novýho. Takže tam už jenom ta existence během seriálu s těma 2 rodinama a s dětma, který už jsou dneska dospělí a už vlastně ten jeden je lékař, taky dobrý, už taky ortoped, tak tam je ten posun hmatatelný. Zaprvé tam máme novou vlastně celou dvojici jako lékařskou a to je Tomáš Tepr s Bárou Hrzánovou, to jsou ty manželé Machovcovi. Já si troufnu říct, že jsme vytvořili novou dvojici, protože jsou to opravdu miláčkové, to jsou medvídkové 2 takový, který zaprvé do toho vnesli humor úžasný a oba obrovský hráči, oni prostě hned, jak poprvé to udělají, tak už je to báječný. Obvykle to bývá nejlepší dokonce. To má takový ten pel toho prvního nápadu a ani jeden z nich se nebojí nějaký improvizace, kterou já miluju o herectví. Tak s těma jsem báječně spokojen a myslím si, že budou diváky oceněni. Ty, když se takhle tváříš, tak je vždycky nějaký malér. No tak si přiznej, no. Co jsi udělal? Ty jsi rozbila auto. Ach, kolik to bude stát? 18 000. 8? Pane bože. Já doufám, že to nebude 18 000 marek. Prosím tě, Sašenko. Je to kus plechu. A jsem ještě v obraze. Tak tady v tomhle okýřku. Možná zkusme to bez hovoru. Pojedeme, jo? Ano, jsme měli ty technologie.
Tam vlastně tu štafetu převezme nejméně z polovičky, teda tahle mladá generace. No, jsou bezvadný. Víte, ono to není otázka věku. To je otázka inteligence a takového a talentu určitýho. Samozřejmě je to i vzrušující setkání, protože já jsem se všema hrál vlastně poprvé. S těma mýma dětma, jo. Nikdy jsem se s nima nesešel, takže po prvních klapkách jsme se takhle sledovali, oni nevěděli, co ze mě vypadne, já co z nich. Bylo to velmi dobrodružný, ale na úrovni inteligentní a moc jsem to ocenil a byl to velice příjemný zápas, takový jako, když jsem měl radost z toho, že oni vracejí ty smeče zpátky a já jsem je třeba taky zlobil, ale šlo to k výsledku a oni teda to zvládali krásně. Většinu jsem měl s panem Abrahamem, což bylo asi nejpříjemnější vůbec na tom natáčení, co mě mohl potkat. Protože ho mám tak strašně rád i z dětství a tak jako si ho tak strašně dobře pamatuju prostě z různých rolí, že to pro mě byla tak strašná zábava, že jsem se mu v podstatě smál do obličeje, ale nebylo to samozřejmě ve zlým, ale tak jako by se s ním potkal každý, kdo ho má rád a kdo se mu směje ve všech komediích. Tak takhle já jsem se mu smál přímo na place a on se mě vždycky ptal, co jsem udělal špatně, nebo proč se mi směješ? 13 dílů seriálu odpovídá svou délkou asi 9 celovečerním filmům, což je pro jeden štáb opravdu velké sousto. Natáčení trvalo téměř 150 dnů v kuse s jednou letní přestávkou. Zúčastnilo se ho na 100 herců, natáčelo se na 80 místech. Z toho by se jednomu režisérovi zatočila hlava. Pokud jde o tu energii, já vím, že jsme o tom mluvili možná na začátku nebo v první třetině natáčení. Škoda, že jsem tehdy neodpověděl, protože určitě tehdy bych řekl něco takového jako sebejistýho, že to je prostě, že jak se musí šetřit a já nevím, jíst kyselý bonbony nebo tak. Ale no, mně se to prakticky skoro nezdařilo. Musím říct, že jsem končil jako naprosto člověk bez energie už. Zřejmě to bylo na doráz a já jsem pořád ještě v rekonvalescenci, se tak cítím, že to tělo je opravdu naprosto vyčerpaný a stačí 2-3 dny takového většího záběru, jako teď jsme dostali, jsme od rána točili po synchrony a do noci tu muziku a už jsem zase se dostával do toho stavu takového poměrně silného vyčerpání. Takový ty řeči, že ten štáb je jedna rodina, no samozřejmě ten štáb je jedna rodina, ale je to jako v rodině, v té rodině jsou taky krizové dny a myslím si, že vždycky ty krizové dny přicházejí, když je větší únava, takže je to vždycky před nějakou pauzou, jo. Takže třeba, když jsme v létě měli 3 neděle volno, tak ten poslední týden před tou dovolenou už ty lidi začali být jako takový ty koně, co cítějí vodu a už byli trošku jako nepozornější a tak, ale jinak já nemůžu nic jiného než chválit, jako svůj štáb musím říct. No tak za horkou Ústřední vojenská nemocnice ve Střešovicích se po ateliérech stala filmařům druhým domovem. Vybrané operační sály měl štáb jenom pro sebe.
Ze všech se stali lékaři, alespoň na první pohled. A krev naštěstí byla pouze umělá. Alespoň zatím. Já jsem vlastně 2 měsíce před tím natáčením každý čtvrtek měl takzvaný operační den, takže jsem chodil do Střešovic do vojenské nemocnice a viděl jsem 24 operací. To není tak, že tím by se to ten člověk naučil, ale mělo to pro mě výhodu, že jsem se v tom prostředí trošku naučil pohybovat a to prostředí mě trošku vzalo za svý. Já bych chtěl teda říct, že ta spolupráce, pokud já to můžu posoudit, tak byla úžasná. Úžasná, protože jsou to prostě inteligentní lidi, kteří jsou absolutní profesionálové a oni velice brzy pochopili třeba to, co já jsem se nejvíc bál, že budou chtít, abychom vždycky tu operaci jako předvedli celou. A teď jsem se jim snažil vysvětlit, že my to musíme udělat v nějaký zkratce, že musíme vybrat nějakou situaci, která je pro ně ne banální a pro diváka přitom efektní. Jak nám už krvácí? Epikondylitida a krvácí. Je má 2. 100/70. Držte háky pořádně. Kam koukáš? Tady operujeme. Musíš mít nějakou intuici, ne? Musíš to držet tak, abych tam viděl. To držím. Nerozumím. Že je držím tak, abyste tam dobře viděl. To snad musím posoudit já, jestli tam dobře vidím nebo ne. Hergot. Pane kolego, trhněte si nohou. Pacient dostal sedaci, aby nás nemusel poslouchat. To si teda šlechetná. Tak já mám mezi lékaři řadu přátel v soukromém životě. Já velice ctím tu profesi, protože je to jediné poslání, které usiluje o zachování života mezi životem a smrtí. Žádná jiná disciplína ani profese to nemá. U nás jde vždycky jenom o ostudu. Když zahrajete blbě roli, tak máte ostudu, ale nikdo neumře. Že? Takže já mám lékařský svět. V příštím životě budu lékař. No.